Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady pradědečka nádherného Miouška srdíčkového. Ta dědečkovina mu čouhá z očí. Má tam takový ty stařecký tečky, to některé kočičky mývají. A podle toho se i určuje. Když vidím takovouhle kočičku, tak okamžitě vím, že v dědečkovském nebo babičkovském věku. Krásný, nádherný diabetik Mio je srovnáván momentálně, co se týká cukříku. Vždycky, když má nějaké oslabeníčko, sebemenší zánět nebo nějakou neduhu, tak je potřeba prozkoumat úplně všechno. Teď máme jak jinak reaktivovanou formu toxoplasmózy, takže srovnáváme. Máme to s těma vlastně záležitostma a hodnotama cukru v krvi tak, že máme upravený od paní doktorky endokrinoložky Veronky Kadlecové hodnoty, kdy měříme častěji teďka a udržujeme vlastně kontrolem kocourka a udržujeme ten cukřík tak, aby to vyhovovalo Miouškovi, protože každá změna, i ty léky, i každá neduha v tom tělíčku u něj udělá velký záležitosti. Co se týče Miouška, řešili jsme spoustu okolností, dokonce i revizi zoubku. Bylo to velký, protože to muselo být i s anesteziologem a šlo se na to úplně od lesa. Ještě bych řekla, že na stará kolínka mimo jiné řešíme také chronické selhání ledvin. Že je neuvěřitelné, jak se chlapeček drží, snažíme se mu ten životek zkvalitnit a je stále nenasytný. My z toho máme radost, že má takový pravidelný dny, tu má teda dny každý den pravidelně, kdy mu dáváme vlastně na linku, papáníčko, on to zbaští, pak dostane inzulínek a teďka jedeme v takovém módu, že podle těch naměřených hodnot se to po půl jednotce upravuje a tak dále. A hlídá se i dlouhodobý cukr a to je na velký vyprávění. Přátelé, pradědeček Bezubáček, Miouše krásný srdíčkový vás zdraví. Řešili jsme taky útvar na nožičce i také, já nevím, co všechno ještě. A my se zase ozveme s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc.